Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videjka. V dnešním videjku si zahrajeme Bravko. Budeme pushovat rankedy, takže se na to rovnou jdeme pustit. Hrajeme Dueling Beatles Hot Zone. Nemáme tady teda moc brawlerů na výběr, takže asi vezmeme mínu. Ještě bych si chtěl změnit gíry, což se taky podařilo a let's go. Hrajeme proti Kenjimu, Edgarovi a Leonovi. Tak. Budeme tady asi na mid. Na minu tady budeme střílet na ně. Bank. Tak. Tak. Další kill. Kaš. Jsou celkem špatný. Zdrháme. OK, tak a bank. Máme skoro hyper. Jeden hit od hyper ult. Jdeme o 30%. OK. Sakra. Nice. 900 HP Edgar. Máme ho. Ještě zapnu hypercharge. Tak. A vyhráli jsme 100 na 33%. To je celkem dobrý. Jsme star player, máme staty 5-0. Máme tady Nova drop. 300 coinů. Dneska si jdeme pro bronze 2. Takže máme tady Brawl Ball. Znamená, tady vezmeme mínu nebo Edgara. Zkusíme Edgara, no skill. To půjde si myslím za Edgara. Sice máme teda jenom gadgeta 10. power, ale Edgar je jako dobrý. OK. Hrajeme proti B, Melody a Leonovi. Máme tady gadget na mid, skočíme na ně. Bang bang. A půjdeme na tu B. Bang. Let's go. Máme první gol. První gol, let's go. Tak. Tak to byl dobrý fail. Tak to se nepovedlo. Ale máme další kill. Tak, bang, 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 rank, rychle. Tam to odstřelil ten Grom. To dělá srandu, ne? To je dobrý trickshot. Takže máme to. Let's go! Máme bronze 2. Jdeme si možná i pro bronze 3. Teďka máme Gem Grab, Hard Rock Mine a tady rychle pikujeme Crowa, máme Crowa, vezmeme si gíry, vezmeme si tohle, star powerku, jo, tohle je dobrá star powerka. Dělejte, pikujte. OK, hrajeme proti B Melody a Vagimu CZ, který má B. Máme v týmu Profíka, který má 2 prestiže. Jupi, to určitě vyhrajeme. Tak. B dostala. Melody dostala od Daryla. Jdeme tady na tu melodii. Bang. Ty kokos. Takej profík. Na bronzu 2. Hodně dobrý lobíčka. Na bronzu 2 už jsou fakt profíci, jo. To má i třeba fakt jako Guesty. Má bronz 2. A už to vážně nedává. Takže já jsem lepší než Guesty. Tak. Bang, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Tak. Tak. Máme 600 HP. Musíme teďka teda trošku se vyhýlovat. Náš grom asi teďka, ale... OK. Nesmí umřít náš grom. Dáváme Vagio. Hru vyhráváme. Let's go! Vyhráli jsme další hru. Let's go. Jsme fakt profíci. Teďka máme Belzrock, tuhle mapu mám celkem rád. A tady bych vypal asi groma. Takže vezmeme groma. A vezmeme ty. Vance Grom Super's Fuel Charger. OK, to bude dobrý. OK, hrajeme proti Matesovi, který má Barryho a proti Meg a proti B. Tu máme Mínu a Rika. Ukáž. Ty kokos. Ukáž. Jupi. Máme to, let's go. Je druhý kolo. Máme gadget. Bang, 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 bang. Ty kokos, jaký play. Já chci ten poslední kill. Já ho chci. No, vyžral Martin. Ach jo. Let's go, máme bronz 3 a tím bych taky zakončil dnešní videjko. Takže děkuju moc, že jste se dodívali až sem a já se s váma loučím a u dalšího videjka čus.